Dobrý večer z Letné. Vrcholí kvalifikace o Euro 2008 a český tým čeká doslova zlomový zápas. Utkání s Irskem o druhé postupové místo. Ta matematika je jasná, máme 3 body náskok před Irskem. Když dnes zvítězíme, dá se hovořit už o téměř jistém postupu na Euro. Každá ztráta, náš postup a další vývoj kvalifikace pro český tým výrazně komplikuje. Dnešním předzápasovým hostem je vicemistr Evropy z roku 1996 a dokonce kapitán tehdejšího týmu Miroslav Kadlec. Dobrý večer. Dobrý večer. Já se chci zeptat, díváte se ještě někdy na stříbrnou medaili z Anglie? Máte ji, kdy máte uloženou? Tak samozřejmě je uložená dobře, v šuplíku mám dobře schovanou, ale abych se na ní pravidelně nějak díval a oprašovali, tak to v žádném případě. Myslíte, že tenhle tým, který dneska nastoupí na hřiště, má na to třeba příští rok dojít až do finále Eura? Tak já si myslím, že v každém případě vždycky je to otázka momentální formy a i štěstí a aby hlavně kluci byli zdraví, které máme, jak se říká, ve špičkových zahraničních klubech a ta šance tam vždycky je. Já jsem četl dneska v novinách takový výstižný titulek. My máme náskok a Irsko má formu. Tak musím popravdě říct, že tak opravdu to tak je. Podle těch posledních přípravných zápasů Irové opravdu velice kvalitní zápas v Dánsku, ale já si myslím, že na druhou stranu každý zápas je jiný a začíná 0-0, takže uvidíme, co dneska předvedou. Pojďme si teď na úvod tedy irský tým nebo vůbec irský fotbal jako takový stručně představit. Irsko je země zelených kopců, hospod s pravou whisky a taky skvělé muziky, tradiční i moderní. Irové jsou hrdí na Cranberries nebo U2 a hlavně milují fotbal. Irsko má raubíře, ale taky skvělé fotbalisty. Shay Given je stálící Newcastle, John O'Shea válí za Manchester United a Robbie Keane střílí góly za Tottenham. Mají tvrdý beky, dobrý hlavičkáře, takže říkám, myslím si, že ten tým je velice dobře složený. Ať se daří nebo ne, Irové si věří pořád a navíc jsou ve slušné formě. Jedeme do Česka a musíme vyhrát, jiný plán neexistuje. Češi mají dobrý tým, ale to je jedno, chceme vyhrát. I Česko má tým, který umí zabrat. A ještě větší hvězdy. Bohužel obra, který měl rušit irský vzdušný prostor, Česko ztratilo. Budeme muset trošku změnit styl na Iry a hrát tu naši chytrou českou uličku. Teď o tom právě hovořil Ladislav Vízek, že budeme muset trošičku změnit styl bez Jana Kolera. Myslíte, že to dokážeme za těch pár dní se nějakým způsobem adaptovat na úplně nový styl hry bez Kolera? Tak je pravda, že Honza Koler je pro náš tým velice klíčová osoba. Sám opravdu jsem zvědavý, jak se s tím hráči vypořádají. Budeme hrát asi na jednoho útočníka, jak to vypadá podle sestavy, takže říkám, uvidí to, ukáže samotný zápas, jak se s tím naši hráči vypořádají. Mně se zdá, že je tak trošku vždycky pozdě bycha honíme. Vlastně podobná situace nastala loni na mistrovství světa. Tam jsme ještě měli Lokvence, ale ten se nějakým způsobem nepohodl s trenérem Bricknerem za tu dobu. Proto kouč Brickner povolal narychlo Libora Doška. Libor Došek je mezi náhradníky. Mělo vůbec tohleto řešení, mohlo mít nějaký efekt, protože Došek v podstatě ten tým vůbec nezná a hráči neznají jeho. Já si myslím, že tam je prostě trošku ta chyba, že ti hráči se nevyzkoušejí v těch přípravných zápasech, kdy je ta možnost si toho hráče vyzkoušet a aby se s tím mužstvem trošku zžil a aby nebyl potom nervózní při tom případném nástupu nebo záskoku za toho stabilního hráče. Je vůbec možná, aby tedy Došek dneska do zápasu nastoupil a byl něčím platný pro tým? Já si myslím určitě. Libor je svou postavou, už jenom vzbuzuje respekt. Hráči v 16. opravdu se velice se špatně brání, takže já si myslím, že trenér ho má určitě nachystanou na posledních 15-20 minut, když bude hořet, tak ho určitě použije. K sestavám se dostaneme za malou chvíli. Mě ještě zajímá pozice Tomáše Rosického. O tom je známé, že když hraje za Arsenal, tak je plný energie, elánu, podává vynikající výkony. V reprezentaci to v poslední době vypadá, že si vždycky přijede odkopat to nejnutnější. Můžete to nějak blíž vysvětlit, proč to tak může být? Tak podle mého názoru samozřejmě hra Arsenalu je založena úplně na ničem jiném, jak hra našeho národního mužstva. Má tam velice kvalitní hráče ve středu pole, hlavně rozdíl je v tom, že hra Arsenalu je založena na tom, že krátké přihrávky většinou po zemi a u nás tím, že máme
ve svém středu Honzu Kolera, tak se to spíš snažíme nakopávat a Tomáš je tím způsobem trošku, tak musím říct, trošku otrávený. Bylo to znát na nějakých těch výrocích, ale uvidím, jak se bude hrát dneska. Důležité je, že v brance máme super světového golmana Petra Čecha. Ovšem, my se vrátíme a připomeneme si okamžik, který vlastně, kdy nám zatrnulo všem a stal se téměř před rokem. Bylo to loni 14. října. Při pohledu na následující záběry zatrnulo úplně každému. Byl to zkrát zápal boje nebo nešťastná schoda náhod. To od té doby Stephen Hunt nevysvětlil. Ve chvíli, kdy měl Petr Čech míč pod kontrolou, se k němu přiřítil a kolenem ho trefil do hlavy. Začaly ubíhat nejtěžší sekundy v životě Petra Čecha. V nemocnici zjistili lékaři, že má prasklou lebeční kost. Během chvíle se Čechův život převrátil na ruby. Nikdo netušil, jaké může mít zranění následky a jestli se ještě někdy postaví mezi tyče. Léčba naštěstí probíhala bez komplikací. Čech se zotavil a vrátil se na trávník v ještě lepší formě. S jedinou odlišností. Celý svět ho zná jako muže s přilbou. I Huntovi tahle událost změnila život. Dostával výhružné anonymy. Malý vlasatý chlapík s neohlenou tváří a pisklavým hlasem už bude navždycky známý především touhle aférou. Čech a Hunt se potkali na hřišti od loňska už jednou. V srpnu a právě v osudném Readingu. Dnes poprvé v Čechově domově. Tak to byla vzpomínka na hodně nepříjemnou chvíli pro Petra Čecha, ale samozřejmě změnila život i Stephenu Huntovi. My se teď podíváme na sestavu Irska nejprve. Stephena Hunta v základní sestavě nenajdeme. V brance nastoupí Shay Given, před ním s dvojkou Stephen Kelly, s trojkou John O'Shea, se čtyřkou Paul McShane, s pětkou Richard Dunn, se šestkou Lee Carsley, se sedmičkou Aiden McGeady, s osmičkou Andrew Reed, s devítkou Kevin Doyle, s desítkou kapitán Robert Keane a s jedenáctkou Kevin Kilbane. Stephen Hunt je tedy mezi náhradníky. Myslíte, že by bylo vůbec taktické od Steve'a Stauntna, trenéra Iru, postavit Hunta zrovna právě tady v České republice? Tady je opravdu nenáviděným hráčem. Tak samozřejmě jsem velice zvědavý, jestli tady tu možnost využije trenér. Říkám, tady ta nešťastná událost, co se stala před necelým rokem, je proba bakterii opravdu velice nepříjemná v jejich další kariéře, takže sám bych byl zvědavý, jak publikum zareaguje. Určitě si diváci dobře všimli, že Irové nastoupí v takovém tom hodně klasickém rozestavení 4-4-2. Nastoupí tedy se dvěma útočníky, což svědčí o tom, že jednoznačně chtějí naplnit to, s čím přijeli, chtějí tady vyhrát. V každém případě, pokud hrají venku na dva útočníky, tak oni samozřejmě dobře ví, že jiná možnost pro ně ani, dá se říct, neexistuje. Pokud si chcou udržet prostě tu šanci na ten postup na mistrovství Evropy, tak by měli tady vyhrát. Pojďme se tedy ale podívat na určitě velice očekávanou sestavu českého týmu. Tak v brance pochopitelně žádné překvapení, Petr Čech a teď před ním 3 Jan Polák, 4 Tomáš Galásek, 5 Radoslav Kováč, 6 Marek Jankulovski, 10 Tomáš Rosický, 15 uzdravený Milan Baroš, 17 Libor Sionko, 20 Jaroslav Plašil, 21 Tomáš Ujfaluši, 22 David Rozehnal. Zajímavá je i ta sestava náhradníků, mezi nimi třeba chybí Fenin, který byl testovaný v Rakousku, hrál v San Marinu, ale jsou tam právě připravení útočníci jako Došek, Kulič nebo Stanislav Vlček. My se teď podíváme na rozestavení. To hovoří jednoznačně o tom, že budeme hrát vlastně s pěti záložníky a pouze jedním útočníkem. Byla to jediná vlastně ta výchozí situace pro Karla Brickenera po té, co se vykartoval Koller, nebo se to dalo udělat trošku odvážněji, protože tahle sestava je hodně defenzivní. Tak první dojem je samozřejmě defenzivní. Záleží, co mají hráči, jak si Jonko Plašil za úkol, jestli samozřejmě uvidíme, jak budou podporovat útok, jo, jak budou podporovat Milana Baroše, takže v každém případě jsou tam zkušení hráči, trenér asi nechtěl riskovat nějakou neskušenost a vsadil na nějakou, hlavně prostě na, aby defenzíva, jak se říká, stála a na nějaké rychlé protiútoky. Čili teď jsem právě na to se chtěl zeptat, ta naše hlavní česká zbraň pro dnešní utkání. Co myslíte, že můžeme očekávat od českého týmu? Určitě zajištěná obrana a budeme čekat prostě, jestli Irové trošku otevřou podle mě ty prostory na postranách a jak si Jonko, tak Plašil by to měli využívat.
Tak já pro tuto chvíli děkuji Miroslavu Kadlecovi. My spolu budeme hodnotit ještě v poločase těch následujících 45 minut, ale teď už jedna soutěž, protože jako tradičně při zápasech českého týmu vy, diváci, můžete volit nejlepšího českého fotbalistu, čili Puma hráče utkání. Zvolte nejlepšího hráče českého týmu. Pošlete SMS na číslo 906 06 09. SMSkujte ve tvaru Hradc, mezera, číslo hráče. 10 z vás dostane originální reprezentační dres. Hlasujte v anketě Puma hráč utkání. U vás asi. Number 9, Kevin Doyle. Dobrý večer z Letné, kde je v sázce hodně, i když ještě ne celý jackpot. Ano, dobrý večer. Tady na Letné už je vše připraveno k zahájení utkání České republiky s Irskem. Zdá se, že oba tábory by mohly mít v hledišti prakticky rovnocenou sílu, rovnocenou partii. Irští fanoušci jsou známí tím, že cestují za svým týmem křížem krážem po celé Evropě, a protože i tentokrát skoupili vstupenky, o které trochu překvapivě čeští příznivci neměli takový zájem, jak se předpokládalo, vypadá to, že zelená armáda se silou svých hlasivek vyrovná té české, a nebo ji možná dokonce ještě předčí. To bude samozřejmě záležet na tom, jak se čeští diváci zachovají ke svému týmu. Při domácím zápase v Liberci se mu otočili zády. Ano, kolem české fotbalové reprezentace se nyní šíří lehce depresivní atmosféra. Výkony v posledních utkáních rozhodně nebyly ideální, ale především by se nemělo zapomínat na to, že dnes potřebujeme Irsko bezpodmínečně porazit. V tabulce máme o 3 body více. Svěřenci trenéra Bricknera zatím v 8 utkáních nazbírali 17 bodů. Irové ve stejném počtu duelů bodů 14. To znamená, že kdybychom Iry porazili, měli bychom o 6 bodů více a navíc lepší vzájemné zápasy, které v případě bodové rovnosti rozhodují o postupujících. Naopak v případě porážky českého mužstva by se situace výrazně zkomplikovala a ve výhodě by se ocitli Irové. Hlavní otázka dne zní, jak si česká reprezentace poradí bez Jana Kollera. Klíčový muž Bricknerovy ofenzivy nemůže hrát kvůli trestu za žluté karty, tu druhou viděl v zápase v San Marinu. Jinak další hrozba visí nad několika dalšími hráči. Teď máme připraven rozhovor s asistentem trenéra českého týmu Petrem Radou. Pane Rado, dobrý večer. Takže proč jste nakonec zvolili variantu 5 záložníků, 1 hrotový hráč? Tak zvolili jsme silnější střed zálohy s dvěma ofenzivními a krajníma záložníkama a jsme na Nebarevše vepředu. Ale si myslím, že to není žádný překvapení, nebo je? Co očekáváte od týmu Irska? Ti hýří sebevědomím říkali, že do Prahy přiletěli vyhrát. Samozřejmě, Irové jsou sebevědomí, přijeli sem, chtěli vyhrát, ale my hrajeme doma. Vzpomněli jsme si, jak jsme hráli v Irsku, jak na nás nastoupili, tak chceme hrát i doma a chceme doma zvítězit. Vy jste přišel teď přímo z kabiny, takže jaká tam panuje atmosféra? To období po San Marinu bylo poměrně hektické a nebylo to úplně ono, takže v jaké pozici se nachází hráči teď? Já si myslím, že jsou v bojové náladě, bylo nás tam tolik, kolik nás je, takový malinký ostrůvek, už který k tomu věříme, ale já myslím, že hráči jsou dobře nabuzení a že ten zápas zvládneme. Přichystali jste se třeba nějak speciálně na útočníka hostí Robbieho Keana? To je velká síla v útoku. Bude si ho někdo osobně hledět? Tak samozřejmě Irové, ta jedenáctka, prakticky všichni nastupují v Premier League, takže určitě jsou to kvalitní fotbalisti, ale my máme hráče, kteří jsou na vysoké úrovni a mají stejnou kvalitu a samozřejmě musíme si dát pozor, ale já si myslím, že by bylo lepší, kdyby si Irové dali pozor na nás. Asi poslední otázka, co si myslíte o tvrzení, které Robbie Keane provedl? Řekl, že Shay Given, jejich gólman, je lepší než Petr Cech, nebo aspoň pro něj tedy? Já jsem to nečet. Dobře. Jakou hrou se bude prezentovat český tým? Bude to útočné od začátku? Nebude? Tak já si myslím, že uvidíme, jak to bude z začátku vypadat. Hrajeme doma. Samozřejmě chceme zvítězit nebo hrát velice aktivně. Dobře. Bylo v televizi. Děkuju. Není za co. Obě základní jedenáctky už jsou na trávníku AXA Arény. Možná, že ještě před odchodem na hřiště se dozvěděli senzační výsledek zápasu, který začal v 18 hodin a 30 minut v Trnavě. Slovensko prohrálo doma s Velsem
2-5 a je tak prakticky ze hry o postup. Zazněly státní hymny obou zemí, tedy Irské republiky a České republiky v podání solisty opery Národního divadla Vratislava Kříže. A podle odezvy v hledišti Jakube soudím, že Irové hrají doma. Ano, skutečně to vypadá, jako bychom se vám hlásili z Dublinu, protože zelená armáda okupuje Letnou. O to těší, tady dnes čeká naše reprezentanty úkol, ale všichni věřme, že ho zvládnou. Představili jsme si i trojici rozhodčích, přijela z Řecka, jako hlavní bude pískat Kyros Vasaras, jeho asistenty jsou Dimitrios Sarajdaris a Christos Genajos. 41-letý Kyros Vasaras Irům prý příliš nevoní, v jednom mistrovském zápase je údajně výrazně poškodil a jeho delegaci si nepřáli. Uvidíme, jak se vypořádá s tímto velmi důležitým utkáním pro obě strany. Kapitáni Robbie Keane a Tomáš Rosický ve společnosti hlavního rozhodčího. Paradoxní a velice prestižní souboj mezi hráčem Tottenhamu a Arsenalu. Poblíž středové čáry severolondýnské derby rozhodne o tom, jak bude probíhat první poločas, alespoň co se týče postavení obou týmu. Na Tomáši Rosickém dnes leží velký balvan zodpovědnosti za výkon a výsledek českého mužstva. Nejen, že by měl zásobovat přesnými kolmými přihrávkami jediného vysunutého hrotového útočníka Milana Baroše, ale zároveň by měl naše mužstvo i vyburcovat psychologicky a morálně lepšímu vystoupení, než Češi předvedli v San Marinu. Irský obránce Richard Dunn hovořil před výkopem o tom, že pro jeho tým je duel v Praze něco jako pohárové finále, které se dá prakticky jenom vyhrát nebo prohrát. Doufejme, že naši k tomu přistoupí úplně stejně. A vezmeme v potaz, že v pohárových finále nerozhoduje pouze herní kvalita, ale i jiné zbraně, jako morálka a týmový duch. Zamyšlený Karel Brückner na lavičce českého národního týmu, muž, který je pod obrovským tlakem. Výsledek dnešního utkání může výrazně ovlivnit jeho další trenérskou budoucnost. A řecký rozhodčí právě zahuje utkání, ve kterém reprezentanti České republiky, tedy náš tým, hrají zprava doleva. Červeno-bílo-modré kombinaci Irové, bílo-zelených barvách zleva doprava. U míče Jaroslav Plašil.
Zda ležet na trávníku po zákroku Johna O'Shea, hráče Manchester United, skutečného fotbalového univerzála, který je schopný nastoupit na všech postech v základní sestavě, a to dokonce i v brance. Vyzkoušel si to v utkání Manchester United s Tottenhamem. V závěru zápasu nahradil Edwina van der Sara a mimochodem tam vychytal i Robbieho Keana, svého dnešního kapitána. Ale podobně komplexním typem je i Jaroslav Plašil, který na něj bude hrát, a věřme, že kvality Johna O'Shea náležitě prověří. Kováč zasahuje, Ujfal už ji odkopává. Baroš ale nespracoval, neskrotil ten neposedný balón. O hodně více Níč teď poslouchal Ujfalučiho a Rosického, Plašil. Gol má přihrávka na Baroše. Ten se ale nevyhnul McShaneovi a Given statečně padl pod nohy rozjetému českému expresu. Velice nebojácně šel do souboje irský gólman, přestože téměř na den přesně před rokem utrpěl velmi těžké zranění. Harold Herwood z West Hamu mu tehdy téměř rozpáral břicho, ale jak je vidět, Given se nebojí, podobně jako Petr Cech, po těžkém zranění chodit do těchto soubojů jeden na jednoho. Kilbane nepřešel přes Tomáše Ujfalušiho. Rosický, Polák. A vlevo úplně volný prostor pro Marka Jankulovského. Ten nabídku k pohybu přijal a znovu vepředu hledá Baroše. Tomu dělá společnost McShane. Baroš na zemi. Řecký rozhodčí ukazuje, že hra má pokračovat. Naši se marně dožadovali penalty a teď musí rychle zpět, protože u míče je Kilbane. Poradil si s Galáskem a pokusil se o narážečku s Robbie Keanem. Kapitán Irska byl faulován, takže první standardní situace pro našeho soupeře, i když v dostatečné vzdálenosti. Tady je ještě jednou jasné držení. Brání Paula McShanea při souboji s Milanem Barošem. I když tento záběr už tak úplně jasný nebyl, přesto kontakt tam byl. Hlavní rozhodčí si byl ovšem svým posouzením dané situace naprosto jasný, takže mu věřme. Škoda, že se Milanu Barošovi nepovedla ta předávka na nabíhající hráče ze druhého sledu. Ale alespoň naznačil, jak bychom Iry mohli překonat. Jejich obrana rozhodně není neprostupná. Reedův centr hluboko do našeho pokutového území. Rozehnal tam, úspěšně hlavičkoval, navíc se Irové provinili proti pravidlům. David Rozehnal se dnes setkal se svým spoluhráčem z Newcastle, Shayem Givenem. Společně chtějí dovést tradiční a slavný anglický klub k výšinám. To je Steve Staunton, jeden z nejmladších trenérů reprezentačních týmů v Evropě. Pamatuje zlaté časy Liverpoolu s Patrikem Bergerem a Vladimírem Špicrem. Za Liverpool hrával i Milan Baroš, který teď znovu sonduje terén, ale McShane ho ani tentokrát nepustil. Bude z toho však premiérový rohový kop pro české barvy. Rohovému praporku už se přesouvá Tomáš Rosický. Zatímco Shake Evenci v pokutovém území diriguje své spoluhráče. Rozehnal, Plašil, Ujfaluši. Také Baroš nakonec. Centr na Radoslava Kováče, který tam přispěchal na pomoc svým parťákům v poli. Přímé ohrožení Shaye Givena však z rohového kopu Tomáše Rosického nepřišlo. Irové jsou ve vzduchu hodně silní, ale o to zranitelnější by mohly být po našich přízemních kombinacích. Úvodní standardce se ubránili, navíc ještě Kyros Vasaras domlouvá Janu Polákovi. Karel Brickner je o 30 let starší než jeho dnešní protějšek Steve Staunton. Je to úplně jiná trenérská generace. Uvidíme, jak dopadne tenhle souboj, kdo z koho. Reed, Kelly. Keane ještě zasáhl do hry, po něm Doyle, Kilbane. Reed zatím pevně uchopil dirigentskou taktovku.
Rosický se mu ale vyrovnává v tomto směru. Jankulovski. Nabízí se mu Baroš. Jankulovski zatím postupuje samostatně a vychází mu to. Do 16 sice nepronikl, ale příležitost měl ještě Plašil, kterému míč unikl doslova o vlásek. A už jsou tady opět hosté. Akci rozehrál Kilbane. Doyle. Keane. Často se stahuje do středu pole a Karel Brückner správně odhadl, že Irové vlastně hrají v rozestavení 4-4-1-1. Keane by měl působit jako podhrot za vysunutým Kevinem Doylem. Jankulovski. Polák. Nedorozumění s Rosickým, ale Doyle nestihl ukořistit míč po drobném komunikačním zkratu mezi českými hráči ve středu pole. Rozehnal. Jankulovski. Dopředu vyrazil Plašil. Zákroku Johna O'Shea budou naši vhazovat v blízkosti pokutového území Shea Givena. Jankulovski poslal míč do hry. Polák. Rosický. Jankulovský odhodlal se k centru. Baroš čekal na přihrávku. McGeady zasahoval a zdálo se, alespoň podle těch protestů našich, že si pomohl rukou. Každopádně hra pokračuje. Galásek. Jankulovský. To není offside. Marek Jankulovský ovšem těžkou přihrávku nespracoval tak, jak si představoval. Přesto je z toho druhý rohový kop českého týmu v zápase. Marek Jankulovský má vynikající střeleckou formu. Trefil se v super poháru proti FC Sevilla, kde rozhodl o vítězství AC Milan a výrazným gólovým příspěvkem se podepsal také pod naši výhru v San Marinu. Posílá centr do ohně, ale irští hlavičkáři znovu dominují. Polák tam pokryl McGeadyho. Rosický. Chtěl vysunout Sionka, který má společně s Plašilem hodně ofenzivních úkolů. Rosický je podporuje ze středu hřiště a tahle čtveřice společně s Barošem vytváří jakýsi lichoběžník, který může být v některých fázích hry efektivnější než hra na dva klasické hroty. Pokud se Sionkovi a Plašilovi budou dařit náběhy. Sionko právě teď čekal na zpětnou Barošovu přihrávku, ale nedočkal se. A teď už pozor na Kevina Kilbane, ten se netradičně přesunul doprava, ale proti dvojici Polák Jankulovský neměl šanci, ale Marek Jankulovský trochu poškádlil nervy Karla Brücknera i všech českých fanoušků. Trochu zariskoval v souboji s Kevinem Doylem. To by se nemuselo vyplácet. Dnešní kredingu to je střelec se zabijáckým instinktem. Věřme, že to dnes neukáže. Karel Brückner opustil svůj vymezený prostor. Neustále zásobuje své svěřence dalšími a dalšími taktickými příkazy. Snaží se bleskově reagovat na momentální dění na trávníku. Kováč. Polák. Rozehnal. Rosický. Před sebou má pouze Baroše, čeká na pohyb Sionka. Nakonec Rosický vsadil na vlastní schopnosti. Přihrávka na Baroše neprošla. Opět možná až příliš mnoho koncentrace českých fotbalistů ve středu hřiště, kde Irové zahušťují obranu na hranici vlastního pokutového území a cesta tudy bude velice těžká. Zatím si ale velmi ofenzivně počíná Marek Jankulovský, znovu kombinuje s Plašilem. O'Shea zasáhl úspěšně. Polákovu riskantní zpětnou přihrávku vystihl Keane. A Polákovi se tenhle manévr znovu vymstil. U míče Reed. Keane vystartoval kupředu. Kováč ho tam kontroloval pohledem. Více nebylo potřeba. Kolmice od Reeda nakonec nepřišla. Doylův útočný faul na rozehnala, který si zatím počíná jistě. Dan. Se dostal zpět velice aktivnímu Jankulovskému. Tak Jankulovský se zbavil McGeadyho, ale Polák má starosti s Robím Keenem. Sionko. A nekompromisní odkop Richarda Dana, jenže Plašil ještě udržel míč ve hře a to je šance pro Sionka. Bohužel tato spolupráce nevyšla.
Doyle. Vydal ho Jankulovski, Polák. Utržel ránu od Karsliho, na to si ale musí zvykat. Hlavý Trsňák ve středu záložní formace. To je pořádný hranář, teď ale pozor na Rosického, nemá prostor pro střelu, navíc mu rána nesedla. Takže pro Shea Givena to opět dobře dopadlo, ale naši i nadále obléhají pokutové území Irska. Nyní se však sami vytlačili zpětnou přihrávkou u Falušiho. Kováč. Vlašil. Kasoval tam další ránu, ale naši dostávají výhodu. To je příležitost pro Ujfalušiho. Tentokrát český fotbalista až příliš dlouho držel míč u své kopačky. Ale v tom maximálně vykrytém prostoru se skutečně jen těžko hledá místo pro přihrávky. O to více je potřeba podpora ze strany krajních obránců a Jankulovsky a teď už vlastně i Ujfaluši si v tomto směru odvedli své, táhne je to dopředu. Snaží se po stranách přečíslovat irskou obranu. Polák. Ujfaluši. Kováč. Sražený Baroš. Naši dostali výhodu. Sionko. Velmi rychlá souhra mezi Barošem, Rosickým a Sionkem a tahle trojice málem vymyslela v polovině 12. minuty vedoucí branku. Sionkovi ráně z těžkého úhlu chyběl možná metr. Tady si to prohlédneme. Tomek Shane se marně natahoval po té střele. S trochou našeho štěstí mohl srazit za záda vlastního brankáře. Každopádně teč tam byla, takže Jankulovski rozehraje roh. Jankulovského centr prorozehnala. Tomek Shane uklidňuje Iry. Předu osamocený Robí Kín. Znovu vám připomínáme, že můžete hlasovat v anketě Puma hráč utkání. Vyberte svého favorita a SMSku ve tvaru Hradc Mezera a číslo hráče pošlete na číslo 906 0609. 10 diváků bude odměněno věcnou cenou. Možná, že zrovna Marek Jankulovski se může o vaše sympatie ucházet, i když soudit výkon po 13 minutách by bylo předčasné. Každopádně, jak už bylo řečeno, oba krajní beci vyrukovali s velmi ofenzivním pojetím. Rozehnal ani tentokrát, nevystavil propustku Doylovi. Čechovi na měkkém trávníku balón skočil, takže výkop se našemu brankáři nepovedl. Hazuje O'Shea. Ještě předtím ale rozhodčí Vasara z hru přerušuje a domlouvá Kevinu Doylovi. Až teď může O'Shea uvést balón do hry. Pohybem si o přihrávku opět říkal Reed. Tentokrát souboj Doyle rozehnal vyzněl pro irského útočníka. Rozehrávce je připraven podsaditý Andy Reid. Nyní tedy pro změnu útočné manévry před Čechovou bránou. Reid už posílá míč do hry. Petr Čech ani zasahovat nemusel, alespoň prozatím. Nyní ještě Robí Kín usiloval o dorážku, ale rozhodčí viděl faul útočících hráčů a tak dopředu může Ujfaluši. Po něm už nabírá rychlost Sionko. Pravo Baroš, k němu Steven Kelly. Škoda, že se přihrávky nedočkal Tomáš Rosický, který byl několik vteřin úplně volný u levé postraní čáry. Přihrávky se nyní dočkal Marek Jankulovski, narazil si s Plašilem, Jankulovski ve velké šanci, gól! Marek Jankulovski potvrzuje svou aktuální střeleckou formu, vedeme 1-0. Jubilejní 10. trefa obránce AC Milan v českých barvách může mít puls životní. Jankulovski se tam nádherně kličkou zbavil padajícího Dana. A
nezadržitelnou střelou překonal Shea Givena. Skutečně vítěz letošní Ligy mistrů hraje v ohromné formě. Celá akce, včetně precizní narážečky, ještě jednou. Ledový klid a naprostý přehled předvedl Marek Jankulovski. Je to dobré znamení pro české barvy. Prosadili jsme se typickou kombinační hrou na jeden dotek. Rosický. Galásek. Baroš. Polák, narážečka na Baroše, ale ten byl u míče později než Richard Dunn. Lee Carsley. O'Shea. Aiden McGeady udržel míč pro Reeda. Carsley nastartoval Doyla, takže sprintovat musí. Rozehnal, podporován Jankulovským. Doyle to zkoušel z první, ale David Rozehnal pozičně zvládl své postavení. Nicméně nebezpečí pro Čechovu bránu trvá, protože Irové budou rozehrávat rohový kop. A standardní situace jsou tradičně silnou stránkou ostrovních týmů. První roh Irska v zápase. Andy Reid posílá míč před bránu a zkusil to přímo. Petr Cech byl připraven na brankové čáře. Čech i tentokrát zkazil výkop, tentokrát vynaleží pouze na něm. Kilbane, dalekonosný pokus, který Čech doprovodil pohledem za brankovou čáru. Jeho zásahu tentokrát nebylo potřeba. Kevin Kilbane pokořil náš tým v loňském střetnutí v Dublinu, které skončilo 1-1. V národním celku se trefuje výjimečně, ale když už, tak to stojí za to. Proto je v Irsku přezdíván Zinedine Kilbane. Je to opravdu veliký miláček irských fanoušků. Mimochodem Angličan narozený v Presnu, který Irsko reprezentuje jen díky irskému původu své matky. Jankulovski i tentokrát sehrál svůj part dokonale. Jeden z nejnebezpečnějších irských hráčů, McGeady, se proti němu zatím vůbec nedokáže prosadit. Naopak, Jankulovski ho vyšachoval ze hry aktivní hrou a dokonce už se i zapsal mezi střelce. Zatím podtržená jednička pro českého levého beka. Polákův úspěšný zásah a v zápětí vzorná spolupráce s Plašilem. Znovu Polák. Polák na zemi, po střetu s McGeadym, kterému Jankulovski otrávil život natolik, že se do dějin zápasu zatím zapisuje pouze fauly. Je to náladový hráč. Když má svůj den, bývá nejlepší na hřišti, ale pokud se mu nedaří, jeho výkon jde rapidně dolů. Steve Staunton opět bije na poplach. Až Rosický naleštil svou pravočku a je připraven rozehrávce této standardní situace. Rosického centr a nakonec musel Shea Given zasahovat. Jaroslav Plašil prodloužil za sebe a ještě tam usiloval o dorážku Radoslav Kováč. Spolupráce dvou Indiánů s Čelenkou. Ale Irové s nimi určitě nehodlají vykouřit dýmku míru. Znovu se pustili do útočení. Kilbane přenechává Kellymu. A Kyros Vasaras ukazuje směrem k Čechově bráně po faulu Libora Sionka. Už rozehráli, Čech stahuje míč ze vzduchu a je v pohodě. Tentokrát rozehrávka po zemi byla tou správnou volbou, protože nezničitelný Marek Jankulovský už před sebou žene Rosického. Míče je nyní kapitán a zpět předává Jankulovskému. Jankulovského centr, Baroš, ještě Sionko! Obrovská šance!
Libor Sionko v těžké pozici, míč zasáhl, branku ne. Jankulovski hraje skvěle. Ano, přetáhl svůj míč až na vzdálenější tyč. Kelly tam dráhu té balistické střely špatně odhadl a Libor Sionko se ocitl už ve druhé velmi dobré střelecké pozici, i když tentokrát na jeho obranu musíme říci, že to měl na dlouhou nohu a musel zakončovat v pádu. Bylo to buď anebo. Věřme, že do třetice to vyjde. Je příznivé, že se Sionko do vyložených šancí dostává. Teď ještě, aby alespoň jednu proměnil. Ní byl znovu v akci Libor Sionko, který se stal obětí nedovoleného zákroku Iru. Sionko po utkání tady na Letné s Německem vypadl ze základní sestavy českého týmu. Tehdy se mu příliš nedařilo, ale na vině byl výkon celého mužstva, které Sionka příliš nevyužívalo. Dnes už spoluhráči posílají Sionkovi daleko lepší přihrávky a umějí tak využít jeho rychlostních schopností. Rosický. Za Sionka se schoval Ujfaluši. Ofenzivní sen se ovšem nesplnil. Přesto zůstáváme na útočné polovině a to jsou jen dobré zprávy. Ano, Karel Brückner předpovídal, že oba týmy na sebe vlétnou navzájem. Skutečně se hraje poměrně otevřená partie. Naši i Irové se zaměřili především na ofenzívu, ale našim jde útočení mnohem lépe. Sionko. Rychle nabral ztracenou stabilitu, předává Polákovi. A ten hledal opět Sionka, ještě plašil. Teď se Irové naskládali do vlastního pokutového území. A naši je tam obléhají. Zatím nepustili soupeře k míči. Ujfalušiho vysoký balón mizí za bránou Shea Givena. Jankulovski nasadil Ujfalušimu laťku hodně vysoko. Znovu je zde připomínka naší pravidelné ankety Puma hráč utkání. Jméno svého oblíbence ve tvaru Hradc, mezera a číslo hráče můžete posílat jako SMSku číslo 906 0609. Možná se ocitnete mezi 10 vybranými diváky, kteří obdrží věcnou cenu. Rosický se teď vrací s Oušejem, ale ten se mu vyhnul. Zápětí trefil rozehnala. Rosický, Polák. Na levou úplně volný plašil, ale Polák dlouho váhal s přihrávkou. Nakonec se Rýt stačil vrátit a zamezit našim dalším postupu. Ale Irové nemají tak rychlou přechodovou fázi, na jakou jsme zvyklí. Musí tedy znovu útočit do plných. A našim teď pomáhá ten dvojnásobně vystužený střed pole, kde vedle sebe hrají Polák s Galáskem. Ostatní hráči se věnují především ofenzivním úkolům a týmu to jde k duhu. Dan v nouzi. Sice zahrál do autu, ale asistent hlavního rozhodčího ještě předtím signalizoval offside Milana Baroše. Paul McShane, hráč, který zahájil svou fotbalovou kariéru v Manchester United. Tam se ovšem neprosadil. Nyní nastupuje za Sunderland. Kilbane na zemi, ale Irové marně reklamovali faul. Reedův pas, hledající Keena. Kováč hraje mnohem jistěji než v sobotu v San Marinu. Navíc, abyste se vůbec ke stoperské dvojici dostali, musíte minout právě středovou dvojici Polák-Galásek. Další kolmice na Baroše a další offside. Navíc se bude ošetřovat, na zemi leží zraněný John O'Shea. Hey.
Roš se tam ještě snažil situaci vybalancovat, ale McShane byl v protipohybu. I tak to byla hraniční situace a takové by měli rozhodčí pouštět. Dost možná, že ve hře se mělo pokračovat. Tady je střed. Ouše je s Plašilem. Plašil v tom byl naprosto nezaviněně. Ale přesto to muselo na Ušeji hodně bolet. Z jeho současného pohybu je jasné, že není zcela fit. Tento fotbalista dělal své první fotbalové krůčky v klubu Bohemians. Nikoliv ovšem ve Vršovicích, nýbrž v týmu Bohemians Dublin. Steve Staunton má starosti, protože pozice pravého beka je v poslední době v irském národním týmu prokletá. Už vypadly zranění Steven Carr a Steve Finnan. Dva vynikající krajní obránci. Jinou starostí Karla Bricknera před tímto zápasem byl karetní trest pro Jana Kolera. To Irové postrádají daleko více opor, včetně Damiena Duffa. Offside tentokrát na druhé straně. I tak si Čech dopřál další zákrok. Irové už jsou kompletní a Ušej se vrací na hřiště, takže trenér Staunton nebude muset sáhnout do základní sestavy. A hostující defenzíva už se formuje a připravuje se k další vlně náporu našeho týmu. Kellyho hlavička, ale pouze do autu. Naši se rugbyovým způsobem posunuli až k půlící čáře. Maroš se nabídl. Sionko prohání McShane'a, ale ten využil svých fyzických proporcí. Given to je rekordman irské reprezentace. Dnes nastupuje už k 82. utkání dresu národního mužstva. Ano, překonal letitý rekord legendárního Peta Bonra. Velké golmanské opory Irska v konce 80. let. Ale i Petr Cech si v sobotu připsal jeden reprezentační rekord, a to v počtu čistých kont. Má jich na svém kontě už 24. Nyní přichází první žluté varování v zápase po faulu na Milana Baroše. Je potrestán Paul McShane. Paul McShane debutoval v reprezentaci Irska v říjnu loňského roku právě v utkání s Českou republikou, kde zaskakoval při absenci potrestaného Dana a zraněného O'Briena. Teď je ale zraněný Baroš a to samozřejmě zase přidělává starosti Karlu Bricknerovi. Baroš teprve v pondělí absolvoval trénink zhruba na 80% zátěže. Včera už na tom byl mnohem lépe na předzápasové přípravě. Hematom v zádech se vstřebal a Baroš tedy mohl nastoupit v základní jedenáctce. Teď má ale spíše problémy s jinou částí těla. Naši tedy hrají v deseti. Ujfaluši. Plašil. Trefil vracejícího se Kilbejna. Zatímco masér Eduard Poustka bleskově dává Baroše dohromady. Věřme, že už to nebude dlouho trvat. Galásek. Plašil se ukázal za zády McShane'a. Počkal si na vhodný moment. McShane úspěšně hlavičkoval. Totéž se na druhé straně povedlo Kováčovi. Baroš je zpátky ve hře, ale kulhá. Zatím to nevypadá příliš nadějně. Detailní záběry tam odhalily natrženou Barošovu štulknu. Skutečně ty souboje s řízními jirskými obránci. To není žádný met. Jan Baroš to už okusil na vlastní kůži. Rosický vynikající akce podél pravé strany, ve které pokračuje při kooperaci se Sionkem. Rosický vrací Sionkovi před bránu, už chvátá Baroš. Sionko vsadil na samostatný postup, ale dal si míč příliš daleko od nohy a klička do protipohybu mu nevyšla. Ale Sionkovo nasazení se zatím určitě vyplatilo.
Teď pozor na McGeedyho. Běží mu O'Shea. McGeedy také jeho služeb využívá, to už je Carsley. Dunn. O'Shea. Dunn. A vepředu odříznutý Doyle. Tentokrát mu míč od kopaček odpáral, rozehnal. Ještě Reed. Kilbane, Carsley. Irové postupně získávají půdu pod nohama. Reed si řekl o další přihrávku. Keane. Tam číhá Kelly. 16 má zatím ale pouze 4 spoluhráče. Proto předává štafetu Reedovi. Stále Reed. Skutečně má nějaké to kilo navíc, ale i tak se v soubojích jeden na jednoho dokáže prosadit. Jeho centr po několika peripetích nakonec zamířil do náruče Petra Čecha, kde je v bezpečí. No, problémy tam měl Radoslav Kováč při odkopu. Dobře to dopadlo. Maroš postupoval velice chytře, z čehož může těžit Sionko. Vašil číhal před bránou, ale Richard Dunn byl připraven. Ofenzivní snaha Bricknerových svěřenců může pokračovat. Rufaluši už vyslal míč do hry. Galásek. Polák. Vašil. Jankulovski. Vybojoval rok. Marek Jankulovski nesmírně pozitivně prodává své zkušenosti a svou herní vyzrálost národní mužstvu, jak na hřišti, tak i v kabině. Ale pochvalme také Plašila, který svým pohybem vytváří právě prostor pro tyto Jankulovského manévry. Nyní už Jankulovski rozehrál a Kováč se odhodlal k zakončení. Jeho hlavička mířila vysoko nad břevno Givenovy brány. Bricker možná pohledem zkoumá zdravotní stav Milana Baroše. Poté, co vypadl vykartovaný Jan Koller, je důležité, aby byl Baroš v pořádku a v plné formě. Dan nakonec přenechává O'Sheovi. Jonko vzorně zapracoval defenzivní činnosti, ale Rosický kazí zpětnou přihrávku. Doyle vysílá kupředu Carsleyho, ten zpracoval rukou, čehož si okamžitě všiml asistent rozhodčího. A stejně tak i hlavní Vasaras. Tady je důkaz Carsleyho přestupu proti pravidlům. Milan Baroš má prý pouze nakopnutý kotník. Věřme tedy, že původní prognóza se ukáže jako pravdivá a Milan Baroš bude moci odehrát celých 90 minut. A tak se může ucházet i o vaši přízeň v anketě Puma hráč utkání. SMSky ve tvaru Hrad, mezera a číslo hráče. I nadále posílejte na číslo 906 0609. Rozhodčí odhalil další nedovolený zákrok Irů a tak jsou naši připraveni opět rozpoutat před Shayem Givenem peklo. 39 metrů dělí míč od brankové čáry. Rosický už rozehrál, ale záhy složí reparát, protože rozhodčí tam postřehl strkanice v pokutovém území, které nehodlal respektovat. Rosický ale šikovně posílá z těchto pozic míč na vzdálenější tyč a hlavičkáři by měli Givena svým pohybem zmást. Balon tak může zapadnout do kouta, aniž by se ho kdokoliv dotkl. Takže Tomáš Rosický po druhé a znovu. Je z toho velice nebezpečná situace před Givenem. Kováč ale netrefil zákrok barvy žluté. Bude potrestán Steven Kelly. Se
pokorně přišel pro varování od rozhodčího Vasarase a následuje další standardní situace pro náš tým po tomto zákroku na Libora Sionka. Tam nebylo co řešit. Získávat území v soubojích jeden na jednoho a tím pádem i standardní situace, to je důležitý předpoklad ke konečnému úspěchu. Nabíráme tím opět dech, dostáváme Iry pod tlak. Tentokrát měl na tom podíl rychlý start na míč podání Libora Sionka, který bezesporu patří mezi nejlepší hráče na trávníku. V permanenci bude levačka Marka Jankulovského. Na malém vápně číhá Milan Baroš. Připravený také rozehnal Kováč a další lavičkáři, ale nakonec Given zasahuje, přestože to vůbec neměl jednoduché. Míč patrně viděl až v posledním okamžiku. Rozehnal, vystoupil ze stoperské dvojice a zachytil Givenovu rozehrávku. Dan. Kelly. Reed. Jeden McGeady. Míč mu unikl do autu. McGeady to byl obrovský talent už během svého působení na školní lize v Irsku, kde byl vyhlášen nejtalentovanějším hráčem a ve 13 letech se o něj přetahovali přední sportovní firmy, které mu nabízely lukrativní kontrakty. Ale jak už si Tomáši říkal, je to náladový hráč, který buď září, anebo není prakticky vidět. Věřme, že dnes přijde varianta číslo 2. Ufaluši už se chystá k rozehrávce, kterou se nabízel Sionko. Ufaluši. Tentokrát pískáno ve prospěch Irů. Petr Cech by měl zpozornět, protože u postraní čáry se připravuje střídající Steven Hunt. Odchází John O'Shea. Nevíme, zda se jedná o přetrvávající zdravotní problémy tohoto obránce Manchester United po střetu s Jaroslavem Plašilem, anebo zda už Steve Stanton začíná riskovat. Každopádně Stevena Hunta přivítal ohromující pískot. Záložník Redingu se staví na svou oblíbenou levou stranu. Místo Johna O'Shea zaujal Stephen Kelly a levého beka bude hrát Kevin Kilbane. Celkem tedy 3 přesuny podnikl irský trenér. Na sklonku úvodního poločasu. Doyle jsou rázem pokropeni živou vodou. Doyle teď vybojoval rohový kop. Rozehrál ho Hunt. Naši se ubránili, ale Hunt znovu u míče. S trochou štěstí může pokračovat ve své akci. Konec může v klidu rozehrát od své brány Petr Cech. Steve Stanton asi správně pochopil pozici Stevena Hunta v České republice a ušetřil ho té trpké zkušenosti. Nezařadil ho do základní sestavy, podobně jako loni manažer Redingu Steve Koppel v zápase na Chelsea. Nakonec ale neměl na vybranou a musel Hunta poslat do boje už v průběhu prvního poločasu. Mělo by to samozřejmě znamenat posílení ofenzívy, protože Hunta i Kilbane, kteří teď budou spolupracovat na levé straně, to táhne především kupředu. Reed. Dan. Kelly. McGeady. Ale už Polák a Jankulovski. Polák s Galáskem tentokrát vytvořili skutečně neprostupný štít, o který se roztříštila celá řada irských nájezdů. Především se hosté nedostali ke svým oblíbeným rychlým protiútokům. Většinou jsou nuceni podnikat postupné akce, tak jako teď.
kdy je umíče Steven Hunt. A odezvu v hledišti slyšíte sami. Kilbane, Reed, Doyle, nabízí se opět Hunt. Doyle se vysmíkl z dvojnásobného obklíčení a následně byl faulován. Provinil se Tomáš Ujfaluši. Irové se teď dožadovali žluté karty pro Tomáše Ujfalušiho. Mimochodem to je jediný hráč z obrané čtveřice, který není ohrožen stopkou pro příští utkání. Kováč, Rozehnal i Jankulovski už jednu žlutou v kvalifikaci mají. Takže teď pozor na další příležitost Irů. Reed už rozehrál, přetažený centr na zadní tyč, hlavičkoval Dan. Ještě Hansen natahoval po míči, Kínova sražená střela. Dobře dopadlo i díky zákroku Milana Baroše a tady se otevírá prostor pro Rosického. Vpravo má Sionka a vlevo Baroše. 3-2, Rosický zvolil Sionka, ale přihrávka byla příliš dlouhá, Irové už se stihli vrátit, přesto šance přetrvává, Plašil! Nedostal šanci ke střele, obětavý Dance mu vrhl pod nohy. Irové začali hrát s výrazně otevřeným hledím a to je samozřejmě voda na mlýn rychlým českým hráčům, tedy Rosickému, Sionkovi a Barošovi, kteří by mohli podnikat výpady do rozhozené obrany. Na zemi leží zraněný Kováč, Kelly už sportovně zakopává za postraní čáru a atmosféra v hledišti houstne. Negvídy se ve svém rozletu už prostě nemohl zastavit a narazil do Kováče. Ale Radoslav Kováč je v pořádku, nosítka původně ani nebyla potřeba, jenže když už na ploše jsou, musí na nich hráč doputovat až za postranní čáru. Takže za dohledu doktora Petra Krejčího Radoslav Kováč skutečně odnesen. A záhy už se bude Kováč hlásit k návratu na trávník. Irové této neplánované časové prodlevy využili k občerstvení. Budou ho potřebovat, protože zatím toho musí mít plné zuby. Kováč už je zpátky na svém místě ve stoperské dvojici po boku Davida Rozehnala. Dan. Reed. Od Rozehnala se odpoutal Kým, není to offside. Kým už je v těžkém úhlu a tak nestačil ani odcentrovat. Kováč tam zajistil svého druha a napravil Rozehnalovo zaváhání. Sám Kým se ujal rozehrávky rohového kopu. Reed dostal šanci k průchodu do pokutového území, cestu mu přehradil Galásek. Teď pozor na centrujícího Kína. Sionko si stíhá plnit i obrané úkoly. Teď mu ovšem Baroš trochu zavařil a hra může pokračovat, přestože Sionko je na trávníku. Doylova šance, tyč a Rozehnal zametá míč do bezpečí. Naši na okamžik přestali hrát. A hned z toho byla vážná hrozba. Petra Čecha zachránila branková konstrukce. Ano, naše obrana zřejmě počítala s tím, že Irové zakopnou při zranění Libora Sionka míč do autu. Nestalo se. A opět jsou tady zelenobílí. Hunt. Hledá Doyla. Ten ještě prodloužil doleva. A ve skrumáži je i McShane, ještě McGeady se pokoušel hlavičkovat, ale už byl odstaven. Pálil tak v tísni a nestačil míč přesně usměrnit. Na druhé straně spolupráce Poláka s Rosickým, není to offside. Naši dostali výhodu po předchozím irském faulu a Rosického kolnice na Baroše. Mizí v dáli a je zlikvidovaná brankářem Givenem. Naši se teď nechali trochu unést tím bláznivým tempem a vyplynuli z toho velké irské šance. Je dobře, že už se blíží poločasová přestávka. 2 minuty nastavuje rozhodčí Kyros Vasaras. Slyšíte sami, že u míče je Steven Hunt. Doyle
a proti němu pouze rozehnal. To je další příležitost Irska. A víc Kevin Doyle si s rozehnalem poradil a v pokutovém území je úplně volný. McGeady stihl se tam stáhnout. Jan Polák. Opět to dobře dopadlo, přesto nebezpečí ještě trvá. McGeadyho centr končí v náruči Petra Čecha. Tady se Sionko ocitl na zemi, ale Irové pokračovali v akci a Dan vymyslel klasickou českou uličku na Doyla. Po jeho ráně zadunila levá tyč Čechovy brány. McGeady. Reed. McGeady. Irové začali daleko lépe kombinovat a mnohem účinněji se také pohybují po útočné polovině. Jejich hru skutečně hodně oživil příchod Stevena Hunta, který si rozumí s klubovým spoluhráčem Kevinem Doylem a právě tohle spojení z Redingu naší obranu asi ještě důkladně prověří. Možná právě teď Hunt uniká na okamžik Ujfalušimu, ale ten ho nakonec odstavil. Zápětí ale Sionko kazí zpětnou přihrávku a tak musí opět zaujmout obrané postavení. Do konce prvního poločasu zbývá přibližně 20 vteřin. Reed, Kilbane, Hunt. Sionko nepustil míč až ke Kilbaneovi, ale ještě irský kapitán Keane zvolil únik mezi dvojicí obránců, kteří ho nakonec zastavili. Ale v úplném závěru nastaveného času budou ještě Irové kopat nebezpečnou standardku. Navíc je tady žlutá karta pro Jana Poláka. A Polák si nezahraje proti Německu, tak nakonec trest pro Jankulovského. To bylo za protesty. Jankulovský tam počastoval hlavního rozhodčího Vasara se zřejmě několika nemístnými poznámkami. A taky Marek Jankulovský pro zápas v Německu nepoužitelný. Podobně jako dnes Jan Koller bude chybět pro žluté karty a česká defenzíva se tak rozpadá. Polák dostal žlutou kartu za faul, který jste viděli, a Jankulovský za nesportovní chování. Poslední gólovou příležitost prvního poločasu založí Andy Reid. Ten je připraven k rozehrávce volného přímého kopu. Hlavní rozhodčí nebyl spokojen se vzdáleností zdi, nyní už je vše v pořádku, ale Kibenova hlavička naštěstí mířila dost daleko od Čechovy brány. První poločas končí, vedeme na Tyrském 1-0 zásluhou trefy Marka Jankulovského. Absence Jana Kollera se zatím nijak negativně neprojevila. A právě naopak, česká ofenzíva není tak čitelná jako obvykle a tak se do zakončení dostává většina hráčů, včetně Libora Sionka, Jaroslava Plašila i Tomáše Rosického. Do AXA Arény se vrátíme o poločasové přestávce. Tak jsme zpátky na Letenském stadionu, tady probíhá přestávka, utkání Česko-Irsko po prvním poločase, to s námi vypadá velice dobře, vedeme 1-0. Vedle mě už je Miroslav Kadlec, hodně jsme debatovali o tom, jestli budeme schopni se rychle přeorientovat na hru bez Jana Kollera, ale zatím to alespoň těch prvních 40 minut vypadalo velice dobře. Já si myslím, že prvních 40 minut bylo velmi dobrých, jo. Naši opravdu předváděli kombinační hru líbivou, dá se říct na jeden, na dva doteky po zemi, takže já si myslím, že z naší strany 40 minut málem bezchybný výkon. Tak, já doufám, že mi tady na monitoru, ano, už je to správně, se podíváme na nejzajímavější okamžiky prvního poločasu. Začali jsme opravdu velice energicky a hned ve 12. minutě přišla ideální přihrávka Rosického na Libora Sionka, který... Ta střela byla tečovaná jedním z obránců irského týmu, mířil těsně vedle, no a teď už gólová situace, paráda Jankulovského, kterému narazil, teď to tady uvidíte dobře, Jaroslav Plašil do uličky a Jankulovský naprosto s přehledem zakončil tuhle akci, to byla 15. minuta, vedli jsme 1-0 a Jankulovského tentokrát centr, který dolétl až k Liboru Sionkovi, ale ten míč měl na dlouhou nohu a
minul branku. No a teď situace pro změnu na druhé straně. Irové bez ohledu na to, že na zemi ležel jeden z našich zraněných hráčů, pokračovali ve hře a Doyle vlastně v ideální šanci trefil tyč. Přece jenom po tom vystřídání, kdy na hřiště přišel Steven Hunt a Irové tím pádem posílili ofenzívu, se začínala malinko přelévat ta hra před naší branku. Přesně tak, trenér Iru velice dobře vypozoroval, že hrajeme na jednoho útočníka a tím pádem vystřídal jednoho beka, aby a posílil zálohu, protože naši hráči irskou zálohu jasně přehrávali prvních 35-40 minut a potom po příchodu Hunta se ten obraz hry změnil. Jinak už jsme se bavili před zápasem o výkonu Tomáše Rosického, co k němu? Tak Tomáš se snaží, jo, je vidět, že chce hrát, samozřejmě se mu až tak nedaří, jak by sám asi chtěl, ale určitě pro naši hru velice potřebný. Tak co myslíte, kdybyste byl v pozici trenéra Bricknera, co byste teď hráčům poradil v šatně? Tak určitě ne, hrát tak, jak těch posledních 5 minut v prvním poločase, soustředit se jenom na obranu a určitě zaměstnávat Iry a po našich stranách, jak jsme to dělali doposud. A děkuju za rozhovor, tolik tedy poločasový program s utkání Česko-Irsko. Ještě jednou dobrý večer z Letné, kde se klíčový souboj naší kvalifikační skupiny o postup na Euro 2008 zatím vyvíjí podle představ Karla Bricknera. Český tým vede 1-0 zásluhou gólu Marka Jankulovského, i když v posledních minutách prvního poločasu převzali otěže Irové, pomohli si vystřídáním a zejména příchod Stevena Hunta jim hodně prospěl a proto Imperium vrací úder. Karel Brickner stahuje ze hřiště Tomáše Galáska a nasazuje mladíka Tomáše Sivoka s číslem 7. Ano, skutečně těch úvodních 40 minut bylo v podání Bricknerových hoků vynikajících, ale závěrečná fáze prvního poločasu skutečně našemu týmu vůbec nevyšla. Naši úplně vypadli z tempa, dostali se ze zápasu a Irové tlačili. Dokonce jednou Čecha musela zachránit branková konstrukce, takže přichází reakce v podobě čerstvých sil do středu pole. Sivok přitom zdaleka nemá tolik zkušeností jako Galásek. Nastupuje teprve ke svému 5. reprezentačnímu startu. Předčasně tak oslaví své sobotní 24. narozeniny. V základu hrál zatím pouze jednou v červnu ve Velsu. Uvidíme, jak si povede proti dalšímu ostrovnímu soupeři. Irové útočí ve druhé půli zprava doleva a jejich první pokus ztroskotal. Kým se tam ještě pokusil vyvést Čecha z míry, ale tomu tentokrát rozehrávka vyšla na jedničku. Ujfaluši. Karsli pouze nabídl míč svým spoluhráčům, ale nakonec se balónu zmocnil Rosický a hledá Baroše. Given vyběhl českému střelci v ústrety. Kilbein. Reed. Obral ho Polák a je tu příležitost pro Baroše. Milan Baroš zatím vyčkává a střílí těsně vedle. Baroš si položil Reeda a vypálil z úkrytu. Given se natahoval k pravé tyči. Skákavá střela těsně minula bránu. Kilbane. Doyle. Opět našel svého bodyho z CI5 jménem Steven Hunt. Hunta proháněl Ujfaluši, ale pouze s polovičním efektem. Hunt vydřel další rohový kop pro irské barvy a už spěchá do svého oblíbeného teritoria při standardních situacích, tedy bude číhat na odražený balón. Exekuce se tentokrát ujal Andy Reid. McShane! Na obránce Sunderlandu naše obrana úplně zapomněla. No, McShane zůstal sám u bližší tyče a naštěstí z těžké pozice hlavičkoval nad, ale naši by měli opět pozornět a především vysunout obranu. Na konci první půle se hodně zatáhli ke své vlastní šestnáctce a to nevěštilo nic dobrého. Jankulovski oslovil Baroše. Jan Baroš se drží za záda, to jsou špatné zprávy, ale nyní už se zdá být pohybově v pořádku. Znovu Baroš v akci.
Nerozuměl si s Jankulovským, ale pomohl tam Sivok. Maroš, Jankulovský, Rosický. Kováč. Šimarně hledají manévrovací prostor a Kováčovu chybu může potrestat Hunt. Po něm Kársli, Kín si zabíhal za naší obranu, ale Radoslav Kováč zápětí napravil své předchozí zaváhání. Tady je Sionko. Proti němu Kilbane. Sivok. Rosický. Varoš. Varoš zatím postupuje sám a už se probíjel do pokutového území, takže Richard Dan zatáhl za záchranou brzdu a vykolejil Český Express ještě před cílovou stanicí. Přesto je z toho velice nebezpečná standardní situace. A parche jak pro Marka Jankulovského. Ano. Ano. Ten už také přichází na místo činu a zatím rokuje s kapitánem Rosickým o rozehrávce. Z téměř totožného místa se Jankulovský trefil v San Marinu. No, 22 metrů nás dělí od druhé gólové radosti v zápase. A také irská zeď, která byla postavena až naivně blízko, nyní už je její postavení v pořádku, rozhodčí. Saras ještě vše podrobně přeměřuje. Nyní už přichází signál pro Jankulovského rozehrávku. Jankulovského střela, Šejgiver chytá. Jankulovského jedovka asi Givena pořádně štípla do rukavic, ale irský golman měl výhodu v tom, že projektil z kopačky českého beka šel přímo do prostřed brány. Kilbane, McShane, diriguje si postavení Reeda, nakonec předává Danovi. Ale irská whisky se teď jenom líně přelévá v nádobě, pokud se tak dá pomyslně označit, hrací plocha. Teď hostům scházel moment překvapení, navíc faulovali. Míč je tedy Kováč. Ujfaluši a už na něj dotírá Hunt. Ujfaluši volí riskantní malou domu na Čecha. Ten musel bleskově odpálit míč před startujícím Kínem. Je z toho pochopitelně irský aut. Ale už opět naši Ujfaluši. Varoš si pokryl balón. Ale nakonec mu asistent rozhodčího odmával útoční faul na McShane'a. Marné byly Barošovy prosby a modlení. Oba hráči se tam do sebe zaklesli. Z tohoto pohledu to spíše vypadalo na faul irského stopera. Reed. McShane. Dan. Před vyrazil Doyle, který vyhrál hlavičkový souboj s Kováčem. Keane. Hunt. Hantův prudký centr byl lahůdkou pro Petra Čecha. Čech svým tradičním dlouhým Jozem už rozehrál. Rosický chytře naplašila a ten má volný prostor, který ale stihl vyplnit Kársli. Rosický znovu plašil. Plašil trefil svou přihrávkou pouze Poláka. Tak se hra okamžitě přelévá na druhou stranu. Megidy. A výborně Jankulovský. Rosický před chvilkou opomněl úplně volného Sionka na pravém křídle. I v tomto případě se naši tlačí po levé straně. Sivok. Ujfaluši. Maroš v offsideu, takže ani nejevil zájem o hru a Karel Brickner dal přísně ruce v bok, přestože učinil o přestávce preventivní opatření a nasadil čerstvého Sivoka. Zatím se mu to příliš neosvědčilo. Teď se vrátil Sionko a zaskočil za Ujfalušiho. Ale jinak Irové zatím čelí českému tlaku, který zdaleka už není tak drtivý jako v první půlhodině hry. A z
spoléhají na svou agresivitu, důraz a nasazení v osobních soubojích. Teď se jim to vyplatilo. Ano, Kováč v nouzi zahrál do autu, takže Irové budou vhazovat. Herní výpadek z konce prvního poločasu se tedy přelévá i do druhé půle. McShane. Nerozuměl si s Huntem. A takhle bychom měli donutit Iry hrát, protože oba stopeři mají přece jenom slabší rozehrávku. Pokračuje samozřejmě naše anketa Puma hráč utkání. Vybraného hráče, respektive jeho jméno, posílejte ve tvaru Hrad Smezera a číslo hráče na známé telefonní číslo 906 0609 a můžete se ocitnout mezi 10 vybranými diváky, kteří obdrží od TV Nova věcnou cenu. Sivok na zemi, ale Irové se ani tentokrát nezachovali ve smyslu fair play. Sivok tam hlavičkoval v akrobatické pozici a dopadl velice tvrdě. Už se vzpamatoval. Nakonec musel hru přerušit sám hlavní soudí Vasaras. Což je také úkol, který by hlavní arbitři měli od nové sezóny převzít. Dosud bylo zvykem, že se hra přeruší zakopnutím míče do autu, ale FIFA chce položit více odpovědnosti na bedra mužů v černém. Sivok se už také odstěhoval za postranní čáru, ale nakonec nebylo potřeba výraznějšího ošetření a středopolař italského Udinese vrací do hry. Jirové to přehání z protesty, nejaktivnější je samozřejmě Steven Hunt, takže pokračuje i diskuze s hlavním rozhodčím. A Kyros Vasaras to patrně vyřeší šalamounsky, tedy míčem rozhodčího. Snad se hráči vzájemně nepokopou. Konec je tohle fotbalové buly, pouze symbolické. Baroš vrací balón až brankáři Givenovi. McShane. Kilbane. Přihrávka na Hunta byla příliš prudká a Kováč tak spolupracoval s Petrem Čechem, i když došlo k drobnému nerozumění, po němž mohou Irové pokračovat ve svých útočných manévrech. Hunt zastaven Ujfalušim. Zovat bude Kilbane, míč už je ve hře. Reed. Znovu out a tentokrát je to míč pro české barvy. Ujfalušiho sázka na rychlou rozehrávku nevyšla. Kilbane zastavil Sionka. Hunt jeho úmysly přečetl Polák, takže Ujfaluši má další šanci na spolupráci s Barošem a tentokrát to bylo o poznání lepší. Maroš má po levé ruce Sionka. Sionko se nakonec dočkal přihrávky, ale míč měl daleko od kopačky, takže se pouze rozehrávalo od Givenovy brány. Teď už Kilbane. Sionko by to pravděpodobně ještě stihl, ale spolehal na irskou teč, kterou ale asistent rozhodčího vůbec nepostřehl, takže se roh nekope. Naši museli vydolovat míč ve středu hřiště. Sivok rozehnal. Šil opět hýří pohybem, ale tentokrát si na Dana nepřišel. A nepochodil ani vysoko postavený Jankulovski. Rovněž Kováč teď čistě odebral míč. Daleko od své vlastní svatyně a profituje z toho Sionko. Sionkova tečovaná rána, ještě Rosický. Kynan vyráží na roh. Jay Given nyní jasně dokázal, proč je irskou oporou. Přestože v Newcastlu v letošní sezóně neodchytal ještě ani jeden zápas. Přednost dostává Steve Harper, ale Given chytat nezapomněl, to je jasné. Byl na zemi, ale obdivuhodně se rychle vrátil do základního brankářského postoje. Kulovský už rozehrál.
si Voxe v pokutovém území neprosadil a teď musí společně s ostatními rychle zpět, zvlášť když nevyšel obraný zákrok Polákovi. Legidy a pozičně dobře plašil. Polák. Sivok okamžitě je pod tlakem. Takuje ho Robí Kín a ani se pískat ani nemohlo, takže Kín postupuje sám. Jeden McGeady a jeho centr. Kováč musel zasahovat. Baroš. Tvrdý zákrok Karsliho na Milana Baroše. Tři hráči leží ve středu hřiště a z toho dva jsou z tábora soupeře. Dokonce i Shay Given přichází řešit další konflikt. Rozhodčí odpískal Barošův faul, ale potom si vůbec nevšiml Karsliho oplácení. Žlutá karta pouze pro útočníka Olympiku Lyon. Na první pohled to vypadalo, že nohama napřed šel do toho souboje Karsli. Přesto ten nyní zůstává na trávníku otřesen. Ano, tady to bylo vidět. Baroš zasáhl Karsliho pod kopačku, pod koleno kopačkou. Následně se Karsli po soupeři ještě ohnal. Žlutý trest ovšem přišel pouze pro českého fotbalistu. Steve Stanton připravil dalšího střídajícího hráče, útočníka Shayna Longa s číslem 18, ale nejprve musí prozkoumat, zda je Lee Carsley schopen pokračovat ve hře. Takže se změna zatím odkládá. Shane Long si navlékl rozlišovací tričko a pokračuje v rozcvičování u postraní čáry. Carsley už je na hřišti a naši se ubránili nebezpečné irské standardce. Baroš opět velice nepříjemný a důrazný v osobním souboji. Tentokrát si vyhledoval faul. Naši se tedy posunují směrem ke Givenově bráně. Vždycky s Jankulovským už rozehráli. Znovu Jankulovský na ofenzivním výletě prohnal zázračně uzdraveného Karsliho. Jankulovský to přehnal s důrazem. Alespoň takový je verdikt rozhodčího Vasarase. Teď tedy přichází zřejmě chvíle pro Shayna Longa, ale samozřejmě útočník Redingu si musí počkat na další přerušení hry. Hunt trefil Ujfalušiho, který před chvilkou vstřebával další taktické pokyny Karla Bricknera. Hunt zajel do Poláka a bude potrestán. Ještě si tam s ním spěchá vyřídit účty Radoslav Kováč, ale neměl by to přehánět. Jakýkoliv trest pro Kováče by byl zbytečný. Hunt dostává červenou a arénu tak opustí předčasně. Takže tenhle irský fotbalový blázen opět opouští scénu se sklopenou hlavou. Skoro to vypadalo, že se vrhne na českou lavičku. Irového musí odvádět do kabin téměř násilím. To zavánilo zlomeninou, takové zákroky do fotbalu nepatří a Hunt se skutečně měl zamyslet, pokud to vůbec dokáže. Naprosto zbytečný likvidační zákrok. Hunt tak oslabil irské mužstvo, kterému v závěru prvního a na začátku druhého poločasu tolik pomohl. Teď bude soupeř poslední půl hodinu bojovat v deseti. Přesto si Steve Stanton střídání nerozmyslel. Na hřiště skutečně půjde s osmnáctkou Shane Long. A odstoupí Aiden McGeady. Steve Stanton tedy posílá čerstvé síly do útoku. Ve chvíli, kdy už jeho svěřenci mají na hřišti početní nevýhodu. Z něj stran skutečně vzplály na hřišti emoce. Věřme, že se naši nenechají unést.
provokací ze strany především Robího Kina určitě bude dostatek. Už bylo rozehráno a přichází další tvrdý zákrok, tentokrát na zemi Milan Baroš po střetu s Andym Reidem. Baroš byl znovu trefen na ten bolavý kotník, který museli lékaři ošetřovat už v prvním poločase a zdá se, že tentokrát se to obejde bez další doktorské asistence. Irové jsou psychicky rozložení a to by chtělo využít ke vstřelení pojišťovacího gólu. Rosický. Přesně tak, naši působí daleko ukázněnějším dojmem, hlavně ve srovnání se sobotním střetnutím v San Marinu, kde na některé fauly soupeře reagovali zbytečně nervózně a podrážděně. Teď to bublá hlavně v soupeři, i trenér Steve Stanton doprovodil některé verdikty rozhodčího Vasara se velmi emotivně. Naposledy vám připomínáme naši anketu Puma hráč utkání. Stále můžete posílat své hlasy pro některého z českých borců. Kteří teď mají na trávníku výhodu jednoho muže navíc. Zatím to ale není příliš vidět. Reid obešel, Sivoka předává Doylovi. Doyle už se vřítil do 16. Doylova křižná střela. Na kterou ještě spěchal Long. A další šarvátka, tentokrát mezi Barošem a Keenem. Skutečně se znají z Anglie. Skrotit temperament na obou stranách. Ano. Baroš v dnešním zápase rozhodně opráší svou znalost anglických slovíček. To dělal už několik lekcí z konverzace. Tentokrát tam zela velká mezera mezi Ujfaluším a Rozehnalem. Kováč se totiž vysunul dopředu a nestačil už se vrátit do výchozí pozice. Doyle se pokoušel oslovit svou střílenou přihrávkou klubového spoluhráče Longa, ale bez efektu. Znovu Long. Long fauluje. Naši se tak na okamžik vymaní z irského sevření. Sivok. Rozehnal. Baroš stojí, takže za míčem spěchá pouze Plašil. Aktivní napadání, znovu slavý úspěch. Plašil teď může sklidit ovoce, i když přihrávka míří na Sivoka. Rosický, Sivok. Rosický, Plašil. Další Kellyho poloviční zásah do hry, budeme vhazovat. Evidentně se teď snažíme především držet balón. Své psychologické převahy nad soupeřem. Naše aktivita ale neměla dlouhého trvání. Znovu je tady Reid. McShane atakovaný Sionkem. Proto volí přihrávku na jistotu. Keane. Keane byl stále ve hře. Keane tak může pokračovat. Reid. Trefil Sivoka. Znovu Reid. Carsley. Propasíroval balón na Kilbeina. Doyle. Stopovaný Kováčem. A ten pořádně přitlačil na pilu. Carsley. Rozehnal na místě, ale odkopl pouze Creedovi. McShane chybuje. Upředu jde Sionko. Pravo Baroš dostává přihrávku. Volný prostor pro Milana Baroše. Sionko se hlásí před bránou, ale Barošův centr neprošel, protože se stihl vrátit Richard Dunn. Naši ale zůstávají v blízkosti Givenovy brány. Míč hodí do hry Ujfaluši. Rosický. Hledá volného spoluhráče, vybral si Poláka, ten chtěl oplatit pozornost
podobě přihrávky, jenže to nevyšlo. Silokův riskantní zákrok ve středu pole neunikl pozornosti hlavního rozhodčího a ten s menším zpožděním ale přece zastavil hru a daroval míč Irům. Šejkvan se po zvně stran stále častěji vysunuje z brány a žene své spoluhráče stále blíž k Petru Čechovi. Irové musí kompenzovat tu ztrátu jednoho muže v poli. A tak si Given určitě rád zaútočí. Doyle v centr. Rozehnal, se štěstím odkopává k Rosickému. Polák. Plašil. Jankulovski má stále síly na sprinty tam i zpátky. Ještě si mu ale určitě budou hodit, hlavně v obrané činnosti. Baroš. Ztratil se ve vlastních kličkách. A Irové se osvobozují. McShane. Kelly. Carsley. Dan. Kelly. Dan. Pouze zakopnutý balón, který s přehledem likviduje Ujfaluši, Rosický. Správně vytušil, že je potřeba hrát po zemi. Plašil ale pro jeho chuť na narážečku nenašel pochopení. Kelly. Má tam Longa. Ale Jankulovski se nenechá opít rohlíkem. Čas vystartoval za touhle chytrou kolmou přihrávkou na Longa. A v začínající se 70. minutě tak stále držíme čisté konto, což je základní předpoklad úspěchu. Hlavně se náhradníků už se připravuje Stanislav Vlček. To je samozřejmě šikovný tah. V irské obraně se budou otvírat čím dál tím častěji okénka právě pro takovéto breakové typy. Kilby. Do rozehrávky se opět zapojuje i Shay Given. Kováč výborně ve vzduchu, ale si faulem v souboji s Kevinem Doylem, takže příležitost mají opět Irové. Je kapitán londýnského Charltonu Andy Reid. Čech se neohroženě vydal do skrumáže před bránou a teď může poděkovat Davidu Rozehnalovi, který zasahoval na brankové čáře. Chyba Petra Čecha zůstala naštěstí bez trestu. Spasitel Rozehnal navíc konstruktivním odkopem zakládá akci. Adresátem přehrávky byl Baroš. A český útočník fauloval. Tady je ještě jednou ta předchozí skrumáž, ve které se Čech nezorientoval zcela ideálně a David Rozehnal zabránil Irům ve srovnání skóre. Podobný kicks už Petr Čech letos jednou předvedl, a to v utkání Chelsea v Readingu. Tehdy to skončilo gólem. Tentokrát měl náš gólman mnohem více štěstí. Irové jsou teď dokonce v devíti, protože z otřesu se sbírá Richard Dunn. Naši se na rozdíl od svého protivníka zachovali fair a zakopli do autu. A hřiště musí lékař Danův. Stav je zřejmě vážnější. Tady je ještě jednou ta situace, která skutečně zaváněla vyrovnávacím golem. A následně jste mohli vidět i souboj v pokutovém území, ve kterém Marek Jankulovski nechtěně zasáhl Richarda Dana do obličeje. Byl to právě Dan, který tam Čecha ve vzduchu trochu rozhodil a v zápětí se společně s dalším stoperem McShaneem sápali po tom odraženém balónu. Definitivně poslední šance zapojit se do naší ankety Puma hráč utkání. Ještě jednou připomínám telefonní číslo, na které můžete posílat své SMSky 906 0609.
Po skončení utkání vyhlásíme vašeho vítěze. Dan má na čele krvavý šrám, proto samozřejmě odchází za postranní čáru do míst, kde už je připraven Stanislav Vlček. I Irové ještě mají možnost ke střídání, ale o to se teď vehementně hlásí především náš kouč Karel Brickner. Kyros Vasaras ještě něco probírá se čtvrtým rozhodčím Michalisem Germanakosem a v zápětí debatuje i s Karlem Bricknerem. Nejspíš se jednalo o to, že Karel Brickner překročil hranici vymezené zóny u laviček. Už po několikáté a neustále je kvůli tomu se čtvrtým rozhodčím ve sporu, takže to musel přispěchat, řešit sám hlavní. Jankulovski. Sivok zpět na Jankulovského, Rosický. Sivok. Zariskoval v souboji s Karslim a ten mu ukopl míč. Jankulovský. Plašil, neměl šanci. Kelly a po něm Karsli. A Karsli mu unikl míč do autu, takže naši budou hazovat. Richard Dunn se vrací na trávník. Lékařů Irska se podařilo zastavit krvácení z tváře těžkotonážního stopera. Přichází střídání. V našich řadách hřiště opouští Libor Sionko, který sklízí zasloužený potlesk především za svůj výkon v prvním poločase. A čerstvá síla v podobě Stanislava Vlčka, hráče, který má v těchto dnech a týdnech fantastickou střeleckou formu. Podobně jako Marek Jankulovský, a tak by neškodilo, kdyby stejně jako obránce AC Milan potvrdil výbornou výkonnost těchto týdnů. Zatím k tomu nedostal prostor, ale možná se ho brzy dočká. Ale Sivok opět zbytečně zariskoval. Zatím hraje na větší počet doteků, než by bylo zdrávo, a proto nabízí míč soupeři. To vše čtvrt hodiny před koncem regulérní hrací doby, ale vzhledem k několika zdržením v průběhu druhé půle, Kyros Vasaras určitě několik minut nastaví. Dan. McShane se vysunul kupředu, Irové začínají hrát vabank. Naši se zuby nechty brání. Znovu McShane. Už se vrací dozadu. A Dan leží opět na zemi. Protože Richard Dan tam schytal další ránu loktem. Konec spíš zápěstí Milana Baroše zasáhlo českého stopera do míst, která před několika vteřinami krvácela, a znovu se tak děje i nyní. Richard Dunn vynechal první utkání s Českou republikou v Dublinu kvůli červené kartě, kterou utržil v zápase s Kyprem, i nyní bude mít na Čechy červenou vzpomínku, alespoň na dresu. A také dnes Irové zatím doplácejí na špatnou disciplínu. Dalo se čekat, že tenhle zápas bude bolet obě strany, a je tomu skutečně tak. Důležité je, aby se naši soupeři vyrovnali v tvrdosti. Ovšem ne v zákeřné hře, pochopitelně. Ujfaluši. Předu operuje Vlček. Baroš tentokrát zůstal o něco pozadu. Ale i další Vlčkův útočný pokus skončí za postraní čarou. Adam se vrací mezi personál obrany irského mužstva, takže soupeř opět v deseti.
hosté už mají naspěch. Jsou si dobře vědomi toho, že ani remíza by dnes v podstatě nestačila. Potřebují tady vyhrát a dotáhnout se v tabulce bodově na náš tým. Tudíž musí vstřelit v oslabení dvě branky. Míče Andy Reid. Sivok fauluje. Opět tam byly vysoko ruce v tom hlavičkovém souboji. Nebezpečná hra neunikla. Pozorné optice hlavního arbitra. Sivoka se tam podrazil Kevin Kilbane. Takže opět volný přímý kop. Do výhodné pozice z těchto míst umí dávat goly Robbie Keane. A také Andy Reid, který má vynikající levačku. metrů. Taková je vzdálenost z místa rozehrávky v brankové čáře. Hlavní rozhodčí zkontroloval vzdálenost zdi od místa, kde nyní stojí míč. Petr Cech maximálně koncentrován v bráně. Proti němu Andy Reid. Vasaras zadu do své píšťaly. Reidova střela byla zblokována ve zdi. Reid tam trefil spoluhráče Kilbanea. Vlček. Rosický nedosáhl. Ani na podruhé nebyl Stanislav Vlček úspěšný. Za to Polák, ano. Rosický. Ujfaluši. Zbytečná chyba v rozehrávce, kterou Ujfaluši daroval příležitost Reidovi. Ten naštěstí nabízenou šancí pohrdl. Polák. Rosický. Vlevo má Baroše, vpravo Vlčka. Sadil na variantu číslo 2. Vlček. Proti němu Kilbane. Stanislav Vlček. Jeho center nenašel adresáta v červeném dresu. Pouze utkvěl na hlavě Richarda Dana. Rosický. Jankulovski. Má míč na levé noze. Mohl by zkusit vystřelit. Jankulovského rána. Že Shakeven byl připraven u pravé tyče své brány. Tentokrát se Sivok výborně zorientoval ve vzdušném souboji a také dalšího zásah do hry byl přesný. Baroš. Oplíčení třemi hráči v bílém. Baroš ale nakonec udržel pro Ujfalušiho míč. Znovu Baroš v kombinaci s Ujfalušim. Baroš. Uvědomil si, že už se nemusí dopředu vrhat tak bezhlavě. Za to Polák si to namířil k bráně nejkratší možnou cestou. Byl zastaven Danem, ale podle výroku sudího Vasara se to nebylo bránění ve hře. Míč má tedy v moci Shakeven. A vyhazuje si ho daleko za hranici vlastní šestnáctky. Karsli. Shane Long. Dobře Jankulovski. Polák. Ujfaluši. Vlček. Dával si přednost Rosickým. Stanislav Vlček držel míč u své nohy. Sivo. Plašil. Polák. Při hrávku se hlásí volný Rosický. Polák odolal nájezdu Reida. Ale opět někud statické počínání českých fotbalistů, kteří však mají kam spěchat, přesto nyní vyráží vpřed Ujfaluši, nedorozumění s Plašilem. Tak přinesl snadnou kořist pro Kilbane, na ten ovšem chybuje. Plašil. Ujfaluši zkusil vystřelit a mířil nad. Jaroslav Plašil byl trochu zaskočen tou Kilbaneovou hrubkou a ztratil tak výhodu v momentu překvapení. Mezitím je tady poslední třetí změna, kterou učinil Steve Stanton. Stahuje Leo Carsleyho a nasazuje se čtrnáctkou hrajícího Andrewa Kyoga. Více už dělat nemůže. Long. Long si s míčem tyká výborně. Nakonec se mu ale šance ztratila. Plašil.
němu tam vystartoval McShane a Plašil tak nepochodil. Long fauluje. Sivok už mnohem pečlivěji kryje tohle území, kde se dá předpokládat výskyt hned několika irských hráčů číhajících na odražené míče. Především v úvodních minutách měl velké problémy s Robin Keenem, ale postupně nabral zápasový rytmus a dostal se do hry. 16 648 diváků v AXA aréně. Sleduje i nadále zápas, ve kterém Češi těsně vedou nad Irskem 1-0. Probíhá 39. minuta druhého poločasu, celkově 84. minuta zápasu. Naši se drží co nejdál od Čechovy brány. To je úkol číslo jedna v této fázi zápasu. Danův odkop. Sivok má opět práci a jeho kopačka zamířila příliš vysoko. Zasáhl Doyla do obličeje a proto je potrestán žlutou kartou. Jakube, musíme upozornit na drtivé irské finiše. Řada zápasů tohoto týmu se rozhoduje v posledních minutách, často i v nastaveném čase. V San Marínu takhle Irové vydřeli těsné vítězství. Naopak na Slovensku o 3 body přišli, respektive o 2, protože Slováci stačili vyrovnat. Ale hlavně Robbie Keane má na Čechy spadeno v posledních minutách. Dvakrát je pokořil, byť pouze v přátelských zápasech, v závěrečných koncovkách zápasů. Určitě i dnes by si chtěl spravit chuť. Zatím zápas nevychází podle jeho představ. Zatímco Kevin Doyle se jenom stěží sbírá z trávníku, my vás musíme upozornit, že anketa Puma hráč utkání tento okamžik definitivně končí, takže už nehlasujte. Ještě jednou si prohlížíte zatím jedinou branku utkání, kterou vstřelil po čtvrt hodině hry Marek Jankulovski. Teď už sledujme snahu Kína na hranici pokutového území. Ještě Reed, nebyl to offside. Reed se uvolnil a obloučkem hledá spoluhráče před bránou. Tam byl ale nejdříve Čech. Plašil. Baroš. Baroš neobstál v souboji se Stevenem Kellym, ale držel pozici v blízkosti pokutového území před Shayem Givenem. Jankulovski plašil. Tato dvojice si spolupráci ještě jednou zopakovala. Jankulovski. Baroš je zády k bráně. Přesto se dostal ke střele z otočky. Trefil Reeda a následně už úřadoval Shay Given. Doyle už je fit, zázračně se vzchopil a hned se nabídl Givenovi pro vzájemnou spolupráci. Kováč na okamžik stlumil nadšení tohoto útočníka s číslem 9. Ale znovu Irové, Reed, Doyle. Nespracoval úplně přesně, navíc mu na záda dýchal Sivok, takže pozice Kevina Doyla byla značně snížená. Asistent Petr Rada povolává patrně Davida Jarolíma, ano. Takže Karel Brickner si připravil taktické střídání do posledních minut. David Jarolím dokáže podržet balón a přesně to v tuhle chvilku potřebujeme. Ufaluši úspěšný ve vzduchu v souboji s Kevinem Kilbeinem. Kelly už rozehrál, Dan. Kilbein. Kelly. Kompromisní rozehnal, který navíc schytal ránu do obličeje. Zůstal ležet na trávníku, naši ovšem pokračují v akci, dopředu jde Rosický. Baroš, Polák a také Plašil se zapojují do rychlého protiútoku. Nakonec Plašil, Barošova šance, Dan blokuje
Ještě Polák přehodil Shea Givena, ale Steven Kelly na brankové čáře odvrátil míč do bezpečí. Teď nad Iry držel ochranou ruku jejich patron svatý Patrik, který naopak v předchozím průběhu zápasu svou přízeň od Iru odvrátil. Uj, faluši! Given vyráží. Long. Teď se hraje nahoru dolů. To nám ale příliš nevyhovuje. Měli bychom hru co nejvíce rozkouskovat a rozmělnit irský nápor. Hlavně, aby nás ty dvě neproměněné šance nemrzely. Je třeba ale sportovně Jakube přiznat, že i Irové měli vyložené příležitosti a na straně Petra Čecha stála paní Štěstěna, zejména při ráně Kevina Doyla do tyče. Reed. A tam už nikdo v bílém. Robí Kín se tam teď ohnal po Radoslavu Kováčovi. Už přes půl hodiny trvající série šarvátek a rozmíšek mezi touto dvojicí vyvrcholila žlutou kartou pro kapitána irské reprezentace. Tady je ještě jednou příležitost Milana Baroše, kterou zlikvidoval Richard Dunn a následně šance Tomáše Ujfalušiho, jeho ránu z úhlu si pohlídal Shea Given. A právě Milan Baroš, který mohl před chvilkou český náskok pojistit, opouští trávník za potlesku příznivců a přenechává své místo Davidu Jarolímovi. Respektive Jarolím se určitě zařadí do středu pole a vepředu tak zůstane pouze jediný hrot Stanislav Vlček. Vlček se teď se štěstím dostal k míči, ale zároveň tam byl faulován Danem, takže naši budou v začínající se 90. minutě mít výhodu standardní situace. O rozehrávku zatím nikdo nejeví zájem, až teď se k míči přiloudal Marek Jankulovski. Ten už má žlutou kartu. Ano, v prvním poločase byl potrestán za nesportovní chování. Rozhodčí Vasaras si to patrně neuvědomil, pokud vůbec má Marka Jankulovského ve svém zápisníku. Zřejmě ne. No. Protože ani v tuto chvíli své selhání neodhalil. Tak či tak, Marek Jankulovský bude v Německu chybět. To už je v tuhle chvíli jisté. Naše obrana se bude muset dalším velmi náročném zápase obejít bez jednoho z nejlepších mužů dnešního utkání. Ale Marek Jankulovský skutečně podle všeho viděl dvě žluté karty v zápase, přesto zůstává na trávníku. Dan tam zabrzdil elán jak Vlčka, tak i Jarolíma, obou čerstvých posil do naší ofenzívy. Rozhodčí Vasaras nastavuje 4 minuty, končí první z nich, takže Irové už nemají příliš času na zvrat a ani na případné vyrovnání. Doyle. Long. Nakonec zapomněl balón za sebou. A to díky skvělé obrané práci Tomáše Rosického, který je v zápětí faulován. A žlutá karta putuje také na konto Shane'a Longa. Podle informací, které se mi podařilo nyní narychlo získat, nakonec adresátem té žluté karty z prvního poločasu byl Tomáš Ujfaluši, přestože byla původně přisouzena Markovi Jankulovskému, takže omluva samozřejmě na adresu řeckého sudího, protože... Náskok. Long. Nepodařená střela, ale tam je Kijok a ještě McShane. Kováč nakonec zasahuje před Čechem, na kterého už dotírala útočná letka v bílých dresech. Takže závěr zápasu nabízí obrovské drama. Věřme, že se šťastným koncem pro naše barvy. Andy Reid už rozehrává rohový kop. I Shea Given se vysunul do pokutového území, ani on se ovšem nedočkal přesné přihrávky. Ještě jednou Reid
posílá míč před bránu, Petr Cech zůstal na čáře. Dobře to dopadlo. Především McShane se tam statečně porval s několikanásobnou přesilou. A dokonce se mu podařilo nebezpečně hlavičkovat a vystrašit Petra Čecha, který by asi měl hodně práce, pokud by McShaneova hlavička mířila do terče. Poslední vteřiny nastavení. Irové pokračují v zoufalém náporu. Teď ale dobrou práci odvádí Vlček, který nepustil Givena ke klidnější rozehrávce a je konec. Vítězíme 1-0. Tuhle klíčovou bitvu podzimu jsme zvládli. Slovo bitva sedí na tento zápas naprosto přesně. Bylo to utkání, ve kterém jsme viděli všechno. A především jeden gól, který vstřelil Marek Jankulovski, to znamená, že unikáme svým pronásledovatelům. V tabulce naší kvalifikační skupiny máme o 6 bodů více než Irsko, navíc lepší vzájemné zápasy díky dnešní výhře. Slovensko už je asi definitivně ze hry a šance Irů se postupně tenčí. Splnili jsme tedy, Jakube, to, o čem jsme hovořili před zápasem, především psychologicky naši hráči ten zápas vládli. A teď už je připraven rozhovor. Tak já už mám u sebe pana Bricknera. Zaprvé gratulace. Těch prvních, když to vezmeme po pořádku, těch prvních 30 minut bylo určitě i z vašeho pohledu na jedničku. No určitě, ale bylo to až moc ostré tempo a prostě to už nebylo za toho stavu zase naší výhodou. My jsme to potřebovali trošičku roztáhnout, ale druhá půle soupeř přitlačil, hrál dlouhé nákopy, my jsme mohli více udržet míč, ale druhá půle, to by mě připadlo na Norsko, to jsme hráli na výsledek, Lenzinho. Takže se dneska vlastně i vám ukázalo, že lze hrát tu kombinační hru, že to nemusí být jenom o tom Jendovi. Moderátorem je hra, kombinační hru hrajeme, akorát když je tam jedna koler, tak ho využívám, my hrajeme kombinační hru. Teď to vypadá, že vlastně už de facto jsme tak trošku jednou nohou na mistrovství Evropy. To bych neřekl, prostě já si myslím, že kvalifikace ještě dlouhá, tohle vítězství nás to tam posouvá, jo, bylo hrozně důležité, ale já bych to tak neřekl, že už je to všechno hotové. Vy jste se zmiňoval, že ten druhý poločas už byl ze strany Irska hodně takový nátlakový, vy jste už dokonce v jednu chvíli byl, já jsem si všiml ve hřišti, musel vás odvádět čtvrtý rozhodčí zpátky. Co vás nejvíc rozčílilo? A takže jsme to nehráli více takticky tady do kraje, podržet míč, že jsme tam dělali fauly, které třeba nebyly fauly, ale rozhodčí nasadil takový metr a ty hráči to měli vidět, že soupeř hrál vlastně jenom na tyto standardní situace a že jsme to komplikovali víceméně tady tímto způsobem, místo tady podržet do nekonečna míč, nedat prostor, ale říkám, mě to připadalo to Norsko, že jsme hráli za každou cenu udržet výsledek. Co jste říkali na Stevena Hunta a vůbec ten jeho zákrok tady? Ten byl hodně ostrý, ten byl doslova likvidační. Byl ostrý, ale já si myslím, že prostě to byl nešťastný zárokok, neumyslný, ale že tam bylo zapískáno spousta soubojů, podle mě čistých, to se mi nezdálo. Pane Brickner, moc krát děkuju za rozhovor. Karel Brickner si teď může dopřát šálek irské kávy, určitě se mu hodně ulevilo, i jeho pozice je po dnešku o poznání pevnější. A předáváme slovo na další rozhovor. Tak vedle mě už jsou Tomáš Ufalši a Petr Čech, tak já začnu od Tomáše. Kdy to začalo být z té strany Irů, kdy jste cítili, že už se zatápí? Tak v podstatě za stavu 1-0 my jsme se snažili pořád hrát, nějak jsme se nezatáhli dozadu, že bychom hráli blok. Chtěli jsme dát druhý gól, aby jsme byli už trošku klidnější a což přinášelo i nějaké menší riziko. Dostali se do nějakých šancí, ale většinou to bylo po centrech a já myslím, že jsme jinak v defenzivě celý tým pracoval velice dobře a že opravdu, jak jsme si řekli před zápasem, že tento zápas bude klíčový, tak se to splnilo a my jsme tam odezdali všechno. Děkuju. Petr Čech je tady vedle vás. Petře,
Který ten okamžik pro vás jako pro brankáře byl nejnáročnější, protože Irové měli několik hodně vyložených šancí? Tak nejnáročnější byl pro mě ten okamžik, kdy mi vypadl ten center, samozřejmě, protože to tam spadlo ještě přesně mezi ně a byl jsem rád, že to tam kluci zachránili za mnou. Takže to mi bylo asi nejhůř samozřejmě, protože udělat chybu v takovém zápase, to by nebylo dobrý a také jsme rádi, jsme udrželi čisté konto. Já myslím, že jsme odvedli všechno, co jsme měli, že soupeř prostě hrál na doraz, byl kvalitní a nakonec ty tři body jsou vlastně zlatý. Co jste říkal tomu, jak diváci vypískali Stevena Hunta? Tak já myslím, že neměl to jednoduchý a nakonec skončil s červenou kartou, která by asi na ostrovech nebyla ani faulem, protože on vlastně nejprve hrál míč a potom teda ve skluzu trefil Libora, takže doplatil na to, že se hraje v Evropě, no na ostrovech by nedostal ani kartu, myslím si, že by to nebyl ani faul. Měli jste možnost nějak se potkat před zápasem, třeba při rozcvičení, kontaktovali jste se nějak, nebo Hunt vás? Ne, protože jsme si každý vlastně rozcvičovali na svojí půlce a vlastně před zápasem se s někým moc nebavím, já se soustředím na sebe, takže jsem neměl možnost. Pánové, děkuju za rozhovor a gratuluju. Irové sem přijeli vyhrát, ale nepovedlo se jim to. Dodrželi tradici, na české půdě vyhráli naposledy v roce 1968, tedy téměř před 40 lety. A tvrz jménem Letná odolala i tentokrát. Slovo má Ivan Krákora, který vyhlásí Puma hráče utkání. Tak Puma hráčem utkání se dnes stal kdo jiný než Marek Jankulovski. Od fanoušků jste dostal nejvíc hlasů, takže blahopřeji. Jaký to byl podle vás zápas dneska? No tak samozřejmě ten zápas byl hodně těžký, ale já si myslím, že dneska jsme ukázali sílu manšaftu a myslím, že dneska jsme dali odpověď těm kritikům a myslím, že ta kritika byla přehnaná, ale brali jsme to a myslím, že dneska jsme ukázali, že budeme rádi srdíčkem a zasloužili jsme vyhráli a přiblížíme se k tomu našemu snu. Ten zápas hodně bolel, takže jaký na ní budou vzpomínky, šlinci? No tak vzpomínky budou krásné, protože víme, že jsou důležité tři body. Samozřejmě bolel, máme šrámy, ale to jsme čekali, ale ukázali jsme, že umíme hrát i srdcem. Dneska jsme jezdili po zadku, jak jsme měli a za to jsme si zasloužili tři body. Marku, vám osobně tenhle dvojzápas se San Marínem a s Irskem vyšel báječně, takže blahopřeji ke gólům. Nicméně teďka nás čeká Německo, to taky bude tvrdý oříšek, ještě nic není hotové. Tak samozřejmě nic není hotové, ale tady těma dvouma vítězstvíma jsme se hodně přiblížili, víme, že to máme ve svých rukou, samozřejmě v Německu. To bude hodně těžký zápas, ale máme tři zápasy k tomu, aby jsme udělali minimálně jedno vítězství a postoupili. Tím výkonem v první půli především jste i fanouškům dali najevo, že ten kombinační fotbal hrát, že jste to nezapomněli, takže třeba i příště přijdou v hojnějším počtu než dneska. Tak já samozřejmě věřím, protože opravdu ta kritika, co poslední dobou byla, podle mě byla přehnaná, ale to si každý přebere sám, kdo rozumí fotbalu, ale já si myslím, že dneska jsme ukázali, že umíme jezdit po zadku a ty lidi, co tady byli, tak si myslím, zasloužili si vyhrát a viděli dobrý fotbal. To byl Puma hráč utkání Marek Jankulovski. Marku, děkuji za rozhovor. Pod slova Marka Jankulovského se lze jen podepsat, bylo to vítězství vůle a bojovnosti. Pojďme se podívat ještě jednou na to, jak se výhra nad Irskem zrodila. Jsme v prvním poločase a sledujeme akci, ve které byl Libor Sionko. Pálil z ostrého úhlu, ale těsně minul bránu Šeje Givena. Potom už ovšem přišla kombinace v podání dvojice Jankulovsky Plašil. Druhý jmenovaný Marek Jankulovsky propálil irského brankáře Givena a poslal český tým do vedení. Ještě jednou Jankulovského nekompromisní zakončení, které nakonec mělo punc 3 bodů. Znovu velice aktivní Marek Jankulovský, především v prvním poločase i nadále zásoboval své spoluhráče přesnými přihrávkami. Tutu nedokázal přetavit gol v těžké pozici plachtící Libor Sionko. Na druhé straně ovšem zahrozil Kevin Doyle a Petra Čecha zachránila tyč. Už po změně stran sledujeme průnik Libora Sionka. Míč se odrazil k Tomášovi Rosickému a Given vytáhl svůj nejlepší zákrok v zápase. Steven Hunt sestřelil na trávník Jana Poláka a za to viděl od rozhodčího Vasarase nekompromisně přímo červenou kartu. Navíc to pořádně schytal od Radoslava Kováče, takže Irové dohrávali v oslabení. Přesto byli i nadále velice nebezpeční. Znovu aktivní Doyle hledal spoluhráče z Readingu Shanea Longa před bránou. Tomu naštěstí nevyšel krok. Poté přišlo drobné zaváhání Petra Čecha při vyběhnutí, které ovšem Irové nepotrestali, a to především díky
obětavému zákroku Davida rozehnala na brankové čáře. Na druhé straně mohl dát pečeť na vítězství Stanislav Vlček, ale Kelly vyhlavičkoval míč z brankové čáry. Porážíme tedy Iry 1-0. Byli jsme aktivnější ve střelách na bránu. Prostor, který střežil Shay Given, jsme trefili celkem pětkrát a důležité je, že jednou jsme dokázali napnout síť. To znamená, že v těch zbývajících třech utkáních v Německu, doma se Slovenskem a na Kypru nám stačí jednou vyhrát a budeme na Euro 2008, a to díky lepším vzájemným zápasům s Irskem, na které máme v současné době v tabulce náskok 6 bodů. Tolik z rozradostněné Letné, přejeme hezký zbytek večera. Dobrou noc. Stephen, we had that a minute ago. Ring him on the mobile phone.
Hunta.